Já jsem si bedlivě přečetl programovou část koaliční smlouvy. Ono programové prohlášení, o kterém vláda bude jednat, jsem ještě nestudoval, nepředpokládám velké rozdíly mezi programovou částí koaliční smlouvy, takže hlavní výhrada je, že tam je obrovský rozpor mezi výdajovými ambicemi a rozpočtovými možnostmi. Vláda buď splní své, vláda může splnit své programové prohlášení, vláda se může chovat rozpočtově odpovědně, ale není možné obojí současně. Já se samozřejmě obávám o rovnováhu veřejných rozpočtů, pokud by ty sliby měly být skutečně naplněny. To je jedna z hlavních výhrad. Dál tam vidím obrovskou, dál si myslím, že ta vláda dostává do vínku bohužel obrovskou neúctu k zákonu. Ta vláda sama, když vznikla na bázi neúcty k zákonu, nemůžeme mít na lustrační zákon různý názor, ale měli bychom se všichni shodnout na tom, že dokud nějaké zákony platí, tak mají být dodržovány. Vláda, která vznikla na základě toho, že obešla, ignorovala platný zákon, těžko může chtít od občanů, nebo jenom velmi obtížně se může obracet na občany, aby oni sami ty zákony dodržovali.